Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu filmového světa a tentokrát máme zde horor potomek, což můžete vidět dole v názvu. A hele, nebudu to zdržovat, prostě hned jsem si zlepšil náladu právě po posledním hororu, což bylo ve spárech Ďábla, pokud se nepletu, a to byl hrozný bullshit, no a nyní zde máme něco, co se kamarádi doopravdy povedlo. Tak, takže díky moc, že jste koukali a zatím ne, dělám si srandu. Hele, vidíte, když mluvím o hororech, tak e, k tomu řeknu pár věcí, pokud jde o horory jako takové a v rychlosti to řeknu i tentokrát. Horory aspoň já rozděluji na takové ty klasické horory, jako jsou třeba slashery, kde prostě nějaký e, zloduch, padouch, vrah, jo, nebo duch, nebo něco takového a vidíte tam Umírat lidí, desítky mrtvých a tohle všechno. Pak máte styly hororu, prostě slashery něco jako pátek 13. Halloween a podobně. A nic. já mám rád všechny druhy filmů a i tyhle uh, filmy horory. Mám rád, obzvlášť, že se dobře natočí. Víst třeba právě nový Halloween, jo. Potom jsou zde horory, které jsou zaměřeny na jump scary, na lekací scény, jo. A i tyhle horory mám rád, obzvlášť opět, pokud se povedou. Tak prostě, tady tohle je velice oblíbené, takové ty lekačky, obzášky, obzvlášť v kine, že lidé jdou do kina a prostě <laughs> děsí se a podobně. A OK, ale na co, kamarádi, nejvíce slyším, když jde do kin nějaký nový snímek, nový film hororem, nebo nemusí jít do kin, že Můžu to být třeba od Netflixu, nebo té, to, to je nepodstatné. A najednou začnu číst, že ten film má úplně vynikající atmosféru když jsem se to koukal, běhala mi husina mráz po zádech, prostě, nebo nevím, jestli husina umí běhat, ale prostě mráz po zádech a děsilo mě to, i když tam nebyly žádné lekačky a podobně. Tady tohle natočit, v tomhle stylu, co jsem vám teď, teďka řekl, nyní řekl, je opravdu jak kdyby to nejtěžší. A málo který režisér to zvládne, aktuálně určitě asi byl je a ještě hodně dlouhou dobu bude nejlepší režisér, pokud jde právě o, tý, o tu atmosféru, tak James Wan. Že série v zajetí démonů je opravdu prostě... To má všechno, jo. Jsou tam i ty lekačky, ale ta atmosféra sama o sobě je strašně znepokojující. No a kamarádi, tenhle snímek, tedy potomek, má opravdu tu atmosféru tak jakože hodně dobrou. Krom tedy toho, že tento film má dobrou atmosféru, jsem četl v komentářích a v recenzii ještě něco, co mě snad zaujalo jako ještě víc. A toto, že ten film je v něčem originální, že má originální příběh. Kamarádi, v dnešní době najít ve filmu něco originálního je strašně vzácný. Jo? Já ne jako, že by to bylo právě danou touto dobou, ale musíme si uvědomit, že filmy jsou tady už, kinematografie tady už přes 100 let. A pokud vezmeme opravdu filmy jako takový, tak je to kolik? 80 let, co fakt se natáčou nějaký filmy, blockbustery jsou od roku 70 kolik dva, nebo kolik jo, čelisti a tady tohle. A prostě za tak obrovskou dlouhou dobu se toho vymyslelo spousta, pokud jde o příběhy, o scény, o tohle. Jo. A jediný co kdyby poslední desetiletí může být svým způsobem originální, tak, je, tak jsou maximálně efekty. Jo které jsou už dneska tak dokonalé, že to nerozpoznáte od reality. Zelené plátno a podobně. No a vymyslet dneska opravdu třeba originální příběh je strašně vzácný. Stává se to, stává se to, ale jsou to, je to pár filmů za rok, to většinou spočítáte na prstech jedné ruky. No a tady, i když ten příběh je svým způsobem originální, tak jako opravdu jakože originální, ono se to drží v těch pevně daných klasických stopách, ale je tam opravdu něco, co jste ještě v horodech nemuseli vidět a už jen tady toto si zaslouží obrovský plus, opravdu jakože obrovský. Hele, da, jdeme k samotné recenzi k filmu a nejdříve si povíme, o čem je příběh, nemusíte, nemusíte se bát, nebudu spoilerovat, řeknu pouze to, co bylo v traileru a pár poznatků kolem, nevyzradím nic z příběhu a podobně. Takže, pokud nejste na debil, tak už z traileru jste asi mohli poznat, o co půjde. A věřím, že moji diváci nejsou naprosti debilové. Uh, snímek se tedy, snímek, který pojedává o, o Ještě jednou. Stři, to byl jako střih. Snímek, který pojednává o reinkarnaci. Pohcaný slovo. Příběh nám začíná tak, že je pár, šťastný pár, muž a žena ku podivu a čekají miminko, a už akorát budou rodit. No a nech toho nezlob, natáčím, tak neštěkej to pochopí. Mám tady pět psů, tak jako nevím, jestli to pochoby e, příběh nám tady začíná tak, že šťastný pár, muž, žena, žena jde rodit a mezi tím se někde jinde odehrává něco s nějakým zlým člověkem, prostě masovým brahem. No a už v traileru jste mohli vidět, že vlastně náš hlavní protagonista tohoto snímku je mladý Klučina, e, který ho který mu ukousil ruku Pennywise, jen tak mimochodem, ve filmu It, to. Zanechalo to na něm popravdě jako nějaké asi následky, obzvlášť pokud jde o ty ruce. A hned ještě musím vypíchnout, že ten klučina, jak má každý oko, každý oko jiný, barvu oka, tomu se nějak říká, že ano. Ten klučina když se na vás podívá jako nevinné dítě, tak je takový rostomilé ti ti, ti. A potom, když dá takový ten pohled masového vraha, nebo nevím, jak to říct, tak jako, hele, jako fakt dobrý ty vole. Z toho děcka jde sama o sobě strach, jako mít doma jako vlastní dítě takového haranta ty vole, tak jako, nevím, asi bych se taky bál. Ale pokračujeme v příběhu. Narodí se tedy dítě tomuto páru, no a oni začnou zjišťovat poměrně rychle, že jejich dítě je nějak výjimečné. Zpočátku je výjimečné v tom kladným slova smyslu, že je velice chytré a podobně, ale čím je klučina starší, tím se začínají objevovat nějaké temné stránky a dojde to ve škole do takové míry, že rodiče začnou být zoufalí, že jejich dítě je najednou jako strašně hodné a pak najednou udělal úplně jako, jakože brutalitu. No a je tam ještě pár věcí, což už by byl spoiler, které prostě jako se budou dít, na co budete koukat. No a pak, co jste právě mohli dět v traileru, přijde člověk, nějaký psychiatr, nebo já nevím, jak, tomu, jak toho pána nazvat, který prostě řekne, že má pocit, nebo prostě, že v jejím dítěti se usídlil ještě jeden člověk. Ještě prostě někdo, Uh, mě jako napadlo už v tom filmu, jako neříká se náhodou tady tomuhle jako schizofrenie, jen tak mimochodem, jo, ale samozřejmě tam, tam uh, tady tohle slovo, slovo schizofrenie v tom filmu nemohlo padnout, protože by to rozbilo úplně celý film. A zkrátka klučina je chvilku hodnej a chvilku zlej a je to celé o tom, co se právě mohli pochopit v tom filmu, že do toho těla dítěte se reinkarnoval právě nějaký člověk. No a ten pan doktor dával vlastně té paní jako pár příkladů, že už se stalo několikrát, že nějaké malé dítě, čtyř, pětileté dítě, bylo schopné říct si o svém životě úplně neskutečně spoustu věcí a detailů. A že zažil třeba i něco takového, jako že někde v Indii, pokud si pamatuju dobře, byl klučina, který řekl, že si pamatuje svůj minulý život a že umřel, že měl bratry, rodinu, a že to bylo prostě někde v dáli a že on tam s tím dítětem jel a tam už opravdu byli ti lidé akorát o 30 let starší, jo, nebo tak nějak prostě, že jo. A že prostě viděl, jak se jmenují, věděl jako i hned, kde bydli v tom městě, poznal svoji matku z toho minulého života, jo. A takový jako fakt zajímavý vyprávění. No jenže tady samozřejmě ten problém je v tom, že našem dítěti, hlavním hrdinovi, klučinovi, nevím, se usílil masový vrah. Celá pointa v tom filmu je o tom, že když se tohle stane, tak ti lidé se vrátí, jejich duše jdou do jiného těla proto, protože na tomhle světě něco, něco nedodělali. V tom případě o tom klučinovi z Indie to bylo o tom, že se nerozloučil se svojí matkou, se kterou měl asi jako pevný pouto, pevný vztah, což bylo takový krásný, že ano, asi jasným způsobem asi dojemný a tak to jako, tak to jako skončilo, že on se s tou matkou rozloučil a pak zůstal už jenom dítě. Všem tady se do dítě, do dítě te usídlil masový vrah, který nedokončil asi jako, že víte co, že jo, nějakou sérii vražd. A jak tohle chcete vyřešit, že ano? A o tomhle je kamarádi, kdyby celý ten příběh, celý ten děj. Ten klučina, a jeho temná stránka začne projevovat čím dál víc a víc, až se ho budou bát samotní rodiče. A samozřejmě oni nejdřív tady těmhle blábolům jak kdyby nevěří o toho doktora, ale čím dál víc se právě budou projevovat nějaké věci. Jsou tam opravdu scény, kdy třeba to dítě spí ve spánku a říká jako nějaké věci, kde právě ta atmosféra je opravdu neskutečná. No a takhle to pokračuje ten film vlastně má poměrně krátkou stopáž, nějakých 93 minut, pokud se repletu, až do samotného finále, kde finále toho filmu je jakože fakt dobrý. A z toho závěru toho filmu mám fakt radost, protože ten film, pokud jde o příběh, tak uh, není nikterak originální, OK, jsme u toho slova, ale je to něco nového, protože máme zde dítě jako záporáka, jo? A to jste, zaostří se ty jde, a to jste mohli vidět už v mnoha filmech, jo? Ať už, hej, buď odnej, ať už e, třeba, že jo, vymítač ďábla nebo ta e, sirotek, že ano? A já si myslím, že to bude něco podobného. A tady opravdu je to o té reinkarnaci. A tohle jako je právě to, jako co je originální. Ale ono opravdu je, je to podáno, tady tahle myšlenka je v tom filmu podána opravdu dobře. A je to něco, co jste podle mě, nebo já si ne, neuvědomuji, v jakým jiným hororu by tady tohle bylo. Můžete namítat, že když člověka, třeba i to dítě, posedne ďábel, démon a tady jako, že je to reinkarnace, jaký je v tom rozdíl? Svým způsobem ano, máte pravdu, až tak moc jako není, ale je tam pár právě takových těch asi klíčových prvků, což u vám nebudu prozrazovat, který právě se liší díky tím, že je to o reinkarnaci a ne o nějakých duchách a démonech od jiných filmů, že jo? Tímto se to liší. Musím hneďka ještě říct že tento film Není absolutně a vůbec ani v nejmenším, ani špetka eh, duchářský. Není tam prakticky žádný nadpřirozeno, až právě jako to, že to koketuje to s tou myšlenkou reinkarnace. Jinak tam není žádný, já jim nějaký prostě duchové nebo něco takového, jo, a já nevím, přemístěvání předmětů a hmm. nějaký takový blbosti, to tam vůbec není. Ten film se snaží jít té... co nejvíce, hej, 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 hej ten film se snaží jet asi v té co nejvíce realistické podobě. A hele, a to je prostě jakože OK, ty vole. Největší kvalitou toho snímku jsou rozhodně atmosféra, která je doopravdy dobrá, stupňuje, graduje a po prvních asi 15-20 minutách filmu to už jde opravdu, ta atmosféra mám vejš a vejš a vejš. Ten závěr je takovej, někomu může sednout, někomu nemůže sednout, ale pro mě má závěr filmu obrovské plus a já nebudu říkat proč, ale jako, víc co mě sleduje, tak víte, že nemám rád happy, happy endy, jo, a prostě jako, že OK, asi, asi, možná už kdo není jako úplně natvrdlý, tak mě pochopil. Ale jako skončí to opravdu, skončí to opravdu zajímavě, hodně zajímavě. Samozřejmě já neřeknu, jak nebojte se, ale jako mě to potěšilo, ten konec, jo, a tak jak právě jsem četl, ale mohlo to jako dopadnout ještě trošku jinak, jo, a tohle, tak právě mě se ten konec líbil, že je takovej, že je takovej, Prostě jako, že drsnej a prostě a zdár, vole, neodbitnej, jo? Prostě, jo? Tohle je pro mě dobrý, ale chápu, že pro některé lidi jako, že, jak, to, že, jak to, že zrovna takhle? Dobrý. Největší klad toho filmu je tedy rozhodně atmosféra. Obrovský plus to má pro mě proto, protože tam není žádné, kdyby to nadpřirozené, já mám rád jako duchy a nadpřirozenou, ale tady tím, že to není a i přesto to má takovou atmosféru, je to super. Dále, ten film má dobré herecké výkony a je, je inteligentní, což prostě na horory je taky další prostě obrovský klad. Naši hrdinové, ať už otec, matka, rodiče a i prostě lidé kolem se, se nechovají jako naprostí pičové, ale chovají se opravdu asi tak, jak byste řekli, jako reálně, realisticky. Právě třeba náš psychiatr, to je jako, dobrá, to je jako dobrá, dobrý příklad. To jste mohli vidět už v tom traileru. Tak něco zjistil, něco se v tom filmu událo, abych to nespoileroval. A teď jsem si úplně říkal v kině, když jsem na tom byl. No tak dobře, tak teď se to stalo takhle, tak ale jestli není přece idiot, tak musí nějak zareagovat, prostě jestli fakt není úplná piča, tak musí nějak zareagovat. A opravdu zareagoval úplně nejvíc logicky, co by i vás prostě jistě napadne. A to je opět jako další plus, jo, že to nebylo jak drtivá většina hororu, prostě jo, inteligence pryč, rychle, jo, já prostě mozek stranou, ale že to působilo prostě dobře. OK, já ten film možná teďka, když se tak poslouchám, až moc jak kdyby chválím, takže jdeme na tu druhou stranu mince. Uh, je tento snímek nadprůměrný, ale rozhodně to nepatří do topky, ta atmosféra je tam dobrá, jo, a ještě je tam opravdu jenom pár lekaček. To, to možná spočítáte na prstech jedné ruky, kolik je tam právě jako, že se leknete, jo. Což, ale pro, což je u mě ale opět jako další plus. Mě teďka napadá jako příklad třeba film Děsivé dědictví. Ten film naprosto miluju, horor Děsivé dědictví. Kdo je neviděl, taky se na to, to čulej recenzí. To je podle mě nejlepší horor posledních asi 10-15 let Děsivé dědictví. A... To je právě film, který má úplně brutální atmosféru, ještě mnoho násudně lepší než tady, o čem se teďka bavíme. A tam za celou dobu jsou kolik? Tři, čtyři scény jako lekačky. Jestli to, jestli vůbec tohle. A tento snívek, sirot, e, Sirotek, omlouvám se, Potomek, e, je na tom podobně. Atmosféra od začátku do konce super. A lekaček je tam pět, sedm, tak nějak. Ale pokaždý, když je tam nějaký jumpscare, když je tam nějaká lekací scéna, tak kromě úplně úvodu, úplného úvodu, se po každý leknete. Mají to fakt dobře udělaný a fakt jako se leknete. Prostě, že ty vole, když jsem byl v kině, tak jako, že celý kino se vždycky leklo. Jo, což taky je známka panku, nebo nějaké sám známka toho, že je to dobrý. Ale ty zápory nebo zápory, ten film je ve všech ohledech jakože dobrý nebo nadprůměrný, ale tím to hasne. Není to jeden z ne Možná to bude patřit třeba mezi nejlepší horory tohoto roku, roku 2019. Možná to třeba bude patřit mezi pět nejlepších hororů roku 2019. Možná, že ano. Ale je to ten horor, na který se podíváte jednou za pár let a řeknete, jo, jako je to dobrý. Ale je mi jasný, že za měsíc na ten film si vzpomenu, jako jo, to je o té reinkarnaci. To je to, co si zapamatuju. Že tohle je fakt jako snad poprvé, co jsem viděl, jako že ne, posedlost a tohle, ale ta reinkarnace. A to je to, co si zapamatuju. Jo, a za měsíc si, si řeknu, jo, to, to je o té reinkarnaci, a byl tam ten kluk s těma očima, jo, jak mu Pennywise ukousil ruku, že ve filmu It, jo, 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 a to bylo dobrý, no, vlastně, jako on byl chvilku hodný, chvilku zlej, podle toho, jak to, jo, a mělo to dobrý konec, jo, a to je asi všechno, co si z toho filmu když zapamatuju. Ale jsou to, a budou to jenom jako ty kladné vzpomínky, ale bude jich jako jenom pár, a jako celek, už asi chápete, co chci říct, ten film, eh, není v ničem výjimečný ale je prakticky fakt jako ve všech ohledech nadprůměrný. Ale není to příklad jako třeba zajetí démonů, prostě něco, co ty vole, a tohle to už z hlavy nevymažu, Ty vole, valák a bačíba z jedničky prostě a scéna, jak bačíba ze z té skříně. To, to mám v hlavě furt, to už, to už nezapomenu, to mám do konce života, vole, tady tu scénu, to tady jako úplně chybí. Ale prostě, prostě kurva fix. Dal bych tomu úplně čistých hovno. A dal bych tomu ještě víc, dal bych tomu necelých 7,5. Kdyby to bylo na procenta, dal bych tomu tak mezi 72 a 74, takže asi 73% bych tomu dal, jo. Trošičku lepší sedmička, jo, úplně s čistým svědomím, prostě fakt je to dobrý, je to nadprůměrný, není to topovka, ale je to bomba. Jestli tedy na to chcete jít do kina, tak uh, myslete na to, že je to chytrý horor že to není vyplách, lekačka, vyvražďovačka, ale je to něco, kde prostě to má zajímavý příběh, dobrou atmosféru. A tohle nesedne každému, já to plně respektuji. Pokud chcete, pokud chcete úplně vypnout, tak se samozřejmě běžte podívat na nějakou vyvražďovačku, jako třeba Halloween jo, a tady tohle. Takže tak. Tak jo kamarádi, díky moc, že jste koukali až senka. A určitě mi pod toto video napište, jestli jste už film viděli a jak se vám líbil, co vás na tom filmu třeba fakt jakože zaujalo, nebo naopak nezaujalo a jedno s druhým. No a já se budu těšit u dalšího dílu filmové světa, následující film, na který asi půjdu do kina, bude možná ta Alita, to uvidím, a nebo teďka za chvilku půjde horor Oni, že ano, co vypadá taky dobře, myslím, že se jmenuje Oni potom Captain Marvel, že ano, bude toho spousta, takže jistě brzy u dalšího filmového světa. Mějte se kamarádi a ahoj, čau.